necháme soupeřku unavit, pak stupně ještě ten poukný půlce kola. Trošku dále. Ten hák. Hezký sport. Dopředu, dopředu. A když už si svý staží, máš v rohu, v provaze, že jsi blízko, tak něco udělat. Víc úderů, jeden nestačí. Ten jeden dáváš jako lehký půlce. Jo, ten jeden jenom šaháš. A pak uděláš tu sérii. Neustupuj. Šaháš, neustupuj. A už si moc blízko, zase, jo, z hlavou dole. Teď, ještě, pojď. Série. Víc úderů, ano. A ještě, série. Série, musel, nejde, nejde. Nedávám hudu, udělám rychlou sérii. Nechci jednotlivý úder, grada. Pinkám, pinkám a pak série. To už si trefit minimálně a set, stop. Já potřebuji tebe série. 4, 5, 2 údery, 4 údery. To je jasná série. Tohle mi stačí 4x za kolo. Ne, hop, hop, mrt. Hop, hop, mrt. Ne, jeden. A je mi úplně jedno, že to skončí na kryty. Tak, a zabalená, jo? Ano, tak a v klidu, šetří se, jo? Nesmíš to přepálit, teď se zase šetří. A uděláš to znova za 20, 30 vteřin. Přesně takhle, Lucko. Hlava, hlava je moc dole, nevidíš soupeřku, dáváš hlavu dolů. Pinkám, pinkám, jo? Ta levá pracuje, decentně pracuje. Doprava. Pracuje, pracuje, šmátra, lehce šmátra. Raz, dva, uhlu, raz, dva.